Dobrý den. Můžeš, je to na tebe. Jako dostanu nějaký signál vždycky, nebo? Můžeš, já ti řeknu, můžeš a můžeš. Až můžu. Dobrý den. Jo. Dobrý den. Ticho, vzáru, poprosím, díky. Dobrý den, jmenuji se Viola Fetisová, jsem profesionální stylistka, modní konzultantka a jsem autorkou projektu Fashion Coach. Projektu, konceptu. Až to dořekneš, tak si jakoby, a jsem autorkou projektu Fashion Coach a vykroč si. Takže až dořeknu Fashion Coach, tak... OK. Dobrý den. Jmenuji se Viola Fetisová, jsem profesionální stylistka, modní konzultantka a jsem autorkou konceptu Fashion Coach. Můžem. Ráda bych vám představila svůj workshop. Ráda bych vám představila svůj workshop Móda jako postoj, který má v sobě záměr transformovat povědomí o módě a její fungování. Nebudeme si to komplikovat, takže normálně to řekneš a potom jdeme do pohody a říkáme úvod. Dobrý den, jmenuji se Viola Fetisová, jsem profesionální stylistka a modní konzultantka a jsem autorkou konceptu Fashion Coach. Super, pojď ještě jednou. Dobrý, pojď ještě jednou a na závěr si pojď k nám. A trošku energii. Tak, tohle je ono a teď tak, dobrý ticho, pojďme. Dobrý den, jsem... Radí ještě jednou. Dobrý den, jmenuji se Viola Fetisová, jsem profesionální stylistka, modní konzultantka a jsem autorkou projektu Fashion Coach. Ještě raz. Tak dobrý. Vyhodí nás v odsadě, jestli budeme takhle... Já vím, ale tak se nezvládí, ne? Je to jedno, já to chci jenom natočit, jako já budu nic jiného. Já vím, ale myslím, dobrý, pojďme. Dobrý den, jmenuji se Viola Fetisová, jsem profesionální stylistka, modní konzultantka a jsem autorkou projektu Fashion Coach. Teď se nám to líbilo? Ano. Tak super, teď už je to v klidu, ale jako říkám... Jo. Pramen špatně, Míšek. Ráda bych vám představila svůj workshop Móda jako postoj, který má v sobě záměr transformovat povědomí o módě a její fungování. Většina lidí vnímá módu jako něco povrchního, něco jen materiálního, něco impulzivního, chaotického a v čem se nedá vyznat. Dobrý, super. A až to povíš, tak normálně se pokračuj. Tam, jako s tím směrem. Ještě raz. To bude z dálky, to nevadí. Jo, jasně, že? Aha. OK, jasně, děkuju. Většina lidí vnímá módu... Ještě tak bylo půl metru později, stačí. Takže někde tu. Tady na to nemyslíte. Mám začít. Ne, já si budu pamatovat ten. Většina lidí vnímá módu jako něco povrchního, něco jen materiálního, co je impulzivní, chaotický, v čem se nedá vyznat. Já pokračuju. Dobrý, tak pojďme ještě jednou. A klidně začni ještě opravdu později. Ještě vok... Tak je to na to, že...
Většina lidí vnímá módu jako něco materiálního, něco jen povrchního, co je impulzivní, chaotický, v čem se nedá vyznat. Proto cítím potřebu ukázat její jednoduchý a praktický systém, kde móda nám nabízí možnosti naplnit ty nejzákladnější potřeby, jako jsou teplo, láska, uznání a tvůrčí realizace. Super, a dám si to ještě jednou. Jako pohodil do začátku a vykladím řeš. Proto cítím potřebu ukázat její jednoduchý a praktický systém, kde móda nabízí možnosti naplnit ty nejzákladnější potřeby, jaké jsou teplo, láska, uznání a tvůrčí realizace. Tak super. A teď kom... Je jen na nás, jestli si místo každodenní rutiny v oblékání nastavíme hru a zábavu a naučíme se pečovat o sebe tím, že se na několik minut zamyslíme, jak se dnes chceme, cítíme, co nás čeká a co vše chceme vykonat, aby nás v tomto zvolené oblečení podpořilo a rozzářilo. Tak produkční připomínka, vždycky, když se zakoktá. Můžu? Je jen na nás, jestli místo každodenní rutiny v oblékání nastavíme hru a zábavu a naučíme se pečovat o sebe tím, že se na několik minut zamyslíme, jak se dnes chceme cítit, co nás čeká a co vše chceme vykonat, aby nás v tomto zvolené oblečení podpořilo a rozzářilo naši osobnost. Můžu? Jo, ale ty musíš. takže až se... A teď se ještě tady je v jednom českém filmu. Dobrý, může. Také skrz módu můžeme komunikovat a čerpat informace, protože věřím, že v módě se odraží celý svět a jako cokoliv jiného má stejnou hloubku a podstatu. Má svůj jazyk, symboly a tajemství. Všechno? Mhm. OK, super. To vše ráda zkoumám, analyzuju a... Ještě ne? To vše ráda zkoumám a analyzuju a už od malička mám nasbírané Pardon. Pohodě. Tak ještě raz. To vše ráda zkoumám a analyzuju. A už od malička mám nasbírané nekonečné informace a postřehy, ke kterým se přidali vědomosti nabité na studiu v oboru na vrhářství. A 14-leté zkušenosti profesionální stylistky. Velice se cením 6-leté praxe v časopisech jako Harper's Bazaar, Dolce Vita, Cosmopolitan, Esquire, Red Hot, kde jsem stylovala zajímavé osobnosti, modní stránky a editoriály. Super, a pojďme si to natočit ještě já. To vše ráda zkoumám a analyzuju a už od malička mám nasbírané nekonečné informace a postřehy, ke kterým se přidaly vědomosti nabité na studiu v oboru na vrhářství. A 14-leté zkušenosti profesionální stylistky. Velice se cením 6-leté praxe v časopisech jako Harper's Bazaar, Dolce Vita, Cosmopolitan, Esquire, Red Hot, kde jsem stylovala zajímavé osobnosti, modní stránky a editoriály. Kamera je připravená, takže... Action, go! A dalším velkým přínosem považuji 8letou spolupráci s firmou L'Oréal, pro kterou jsem vytvářela styling prezentací trendů, přehlídek a semináři na mezinárodních kongresech a business forech, což mě přimělo vytvořit svůj vlastní vzdělávací program s názvem Fashion Coach, který vede k tomu, abyste se naučili stylovat sami. Já myslím, že to ještě jednou. Prosím, děkuji.
Vydrž. A dalším velkým přínosem považuji 8letou spolupráce s firmou L'Oréal, pro kterou jsem vytvářela styling prezentací trendů, přehlídek a seminářů na mezinárodních kongresech a business forech, což mě přimělo vytvořit svůj vlastní vzdělávací program s názvem Fashion Coach, který vede k tomu, abyste se naučili stylovat sami. Teď byla teď dobrá, takže úplně v pohodě. Pojďme ještě jednou. A dalším velkým přínosem považuji 8letou spolupráci s firmou L'Oréal, pro kterou jsem vytvářela... styling prezentaci trendů, přehlídek a seminářů na mezinárodních kongresech a business forech, což mě přimělo vytvořit svůj vlastní vzdělávací program s názvem Fashion Coach, který vede k tomu, abyste se naučili stylovat sami. Jsem ready. Já taky. Okay, silence, please. Thank you. Veškeré tyto nabité zkušenosti mě utvrzuje v přesvědčení, že móda umí nesmírně obohacovat, kultivovat a povznášet. A ráda se s váma o ně podělím. Tak dám se to ještě jednou. Veškeré tyto nabité zkušenosti mě utvrzují v přesvědčení, že móda umí nesmírně obohacovat, kultivovat a povznášet. A ráda se s váma o ně podělím. A pojďme ještě jednou hnedka. Veškeré tyto nabité zkušenosti mě utvrzují v přesvědčení, že móda umí nesmírně obohacovat, kultivovat a povznášet. A ráda se s váma o ně podělím. Super, děkujeme. Předám vám klíče k pokladům ve vašem šatníku a ve vás samotných. Jo. No tak ještě, ale pojďme to zkusit. Předám vám klíče k pokladům ve vašem šatníku a ve vás samotných. Srdečně se na vás těším. Informace o termínech a místě konání najdete na pozvánce v mailu a na portále. Předám vám klíče k pokladům ve vašem šatníku a ve vás samotných. Srdečně se na vás těším. Informace o termínech a místě Předám vám klíče k pokladům ve vašem šatníku a ve vás samotných. Srdečně se na vás těším. Informace. Informace o termínech a místě konání najdete na pozvánce v mailu a na stránkách www.innerwinner.cz. Informace o termínech a místě konání najdete na portále www.innerwinner.cz. Tento workshop se koná 25. května. Takže ještě. Informace o termínech a místě konání najdete na portále www.innerwinner.cz. Ale vždyť to tam říkám, o termínech a místě konání najdete 20. května, vchod. Workshop Móda jako postoj se koná 25. května v hotelu Fusion. V Praze, hotelu Fusion. Je to tam vidět? Workshop Móda jako postoj se koná 25. května v Praze v hotelu Fusion. Za mě dobrý. Abychom měli to... No. Informace o termínech a místě konání najdete v pozvánce na mailu. Děkuji za vaše chvilky pozornosti. Těším se na vás, už jsem říkala, veď? Přeju vám příjemné, inspirativní dny. A nebo jenom krásné. Krásné. Všichni.
Děkuji vám za vaše chvilky pozornosti a přeju příjemné dny. Děkuji vám za vaše chvilky pozornosti a přeju inspirativní dny.